No. Ty si hrát na písek ještě, to je nejlepší. Marti, ještě s ním rozhodnou a půjdem dom. Díky, to je ale nebo. Ale co dělá, podíváme se na sek. Je, jak se tváří, jo. Ty jsi neřekl to, hele. Díky, pojď nahoru, pojď. Ty slyší? Ona se pustila. Ona se pouští. To je dobrý. A dolů. To bylo super. To bylo dobrý. Taky už na to přišla, jako to bylo. Yeah. To byla jízda. Ty jsem zaseklo. Tak kam, Niky? Kam půjde? Pojď ještě nahoru. Ještě pojď nahoru. Šup, ještě nahoru. Už to umí sama krásně. Hele, hru, už to dělá taky sama úplně, jo? Že vyleze nahoru a po břišku. Jdete mi kvůli, to je nás tady víc takovejš. Kdo by klidně usnul tady hned. Randa. To je zábavný. To byli na chalupě celý dva měsíce, víš, tak to bylo fajn, že jsme nemuseli takhle s nima někam ven a někam doma, do patra. Já vidím ty dvakrát denně. To je šílení. Natálka byla nahoru dolů s nima odpoledne. Natálka byla vlastně asi měsíc dohromady taky na na začátku 14 dní. To bylo vlastně poslední tenhle na dobrý, no hezky, to ne, to bylo dobrý, hezky, trošku si pípat, ne, ne, dobrý, pustíme Tomášku, to bylo trošičku jenom. Ach jo, to musíte na každém videu brečet někdo, to je strašné, když se nedá pak nic natočit, hysterku, já jsem málem, no málem, málem se. Kož to tínkovi, jak to bylo málem, spál ručičky ještě, tam to bylo málem. Ukaž to tatínkovi, jak to bylo. Ne, ne, ne. Je to dobrý. Jak se sjíždělo? Dobře nebo špatně? Nebo... Tak, tak, šel jak? Ona to chce vidět. Co to zkouší, hele. Jak se, ne, ne. Jak se jelo, Niky? Dobře, špatně nebo tak, tak, šel jak? Jak se vlastně jelo? Ona to ale chce. Budeš točit? Ona to ale chce mít. To je tvoje, Niky. Aha, E, A, F, vypnu to, dobře, co to je. No dobrý. Co to dělá vodní tobogán? Jenom se unavte a zlehněte. Jo, přesně. Hezky. Unavit. A kde ti přibyly dvě kudrlinky? Kolik? Přidej se. Nebo tři? Tomášek je nezmar. Myslíš, že to vnímá, že mám i tu bradičku nahoře? Nebo že přijde to? To cvak. Asi přijde, víc? Tak půjdeme domů asi. Pro někoho to takhle strašně skřípe zubama. Si nemůže cvaknout bradu, jako. Ještě? Taky? Tak ale musíš být opatrná. Nestoupej si hned. Musíš si pro mě... No, neopatrná, ona jako spolíhá, že ji někdo chytá, ne? Jo, jo, Niky. Z kočáru taky se zvrhala po zádech.
Dívej, teď se tam vidí v zrcadle. Žába. No právě doufá, že se tam uvidí v tom zrcadle. Kam jde Tomášek? Kam se vydala? Kam jde Tomášek, Niky? Já jsem jim udělala z cestovní postelky tunel, já jsem na to hodila deku. Tak to je bavilo, Bobko. Mají takovou psí boudu. Období tunel už. Takovou boudu tam mají, no. Je, bum. Ale Tomášek asi už bude hrát baseball, podívej. Asi jo, už to začíná. A už má pálku. Nebo kuželky možná, ještě neví. Takže ten Zdenek, jak to říkal, tak jsem si říkala v duchu, no vůbec nevadí, protože bude mít starosti.